to jsem takhle seděl v kavárně a tahle čára roste exponenciálně. Ale Edo, to nebůže být pravda, vždyť roste hrozně po balu. Exponenciální růst ale neznamená rychle. Ne? A co to teda znamená? Exponenciální růst nám říká jen jakým způsobem se růst mění v čase, nic o tom jak rychlý je. Podívejme se na posloupnosti, tam je všechno dobře vidět. Tahle posloupnost je lineární, když od sebe odečtu každá dvě po sobě jdoucí čísla, dostanu vždy stejný rozdíl, neboli změna je stále stejná, změna je konstantní. Konstantní změna znamená lineární růst. Tahle posloupnost je kvadratická. Když od sebe odečteme každá dvě po sobě jdoucí čísla, dostaneme posloupnost, která je lineární. Lineární změna znamená kvadratický růst. Tahle posloupnost je kubická, když od sebe odečteme každá dvě po sobě jdoucí čísla, dostaneme posloupnost, která je kvadratická. A takhle bychom mohli pokračovat. Kvartický růst, kvintický růst, sextický růst, až tak vysoko, jak bychom chtěli. Když začneme s konstantní posloupností a vyrýbíme další posloupnosti tak, aby další posloupnost měla tu předchozí jako změny, dostaneme posloupnost posloupností se stále měnícím se růstem. To ale neznamená, že ty pozdější posloupnosti rostou vždy hned rychleji. Když se podíváme na omezený úsek, tak pro libovolnou posloupnost, z naší posloupnosti posloupností, najdeme posloupnost rostoucí lineárně, která bude na tomto konečném úseku vždy vyšší. Jen když se podíváme na celé posloupnosti, které nikde nekončí, tak každá kvadratická posloupnost někdy překoná každou lineární posloupnost. A každá kubická posloupnost někdy překoná každou kvadratickou a tedy i každou lineární posloupnost. A tak dále. Tahle chvíle, kdy se překonají, může být libovolně daleko, ale vždy nevyhnutelně nastane. Teď se možná ptáte, kde v téhle posloupnosti posloupností je nějaká rostoucí exponenciálně. Nikde exponenciální růst tady nenajdeme. Ten vypadá jinak než všechny tyhle posloupnosti. Podívejme se na tuhle posloupnost, teda hlavně se podívejme na posloupnost jejich změn, tedy rozdíly mezi každými dvěma po sobě jdoucími čísly. Moment, to je úplně ta stejná posloupnost. Změny v téhle posloupnosti dávají stejnou posloupnost. A to už je exponenciální růst. Tím nechci říci, že by každá posloupnost rostoucí exponenciálně měla tuhle vlastnost že jsou změny ta stejná posloupnost. A tak, jak spolehlivě poznáme exponenciální růst? U téhle je každá změna ten předchozí člen. A to určuje exponenciální růst. Když je změna mezi dvěma po sobě jdoucími prvky závislá na prvním z nich, jedná se o exponenciální růst. Nic víc, nic míň. To, o kolik posloupnost povyroste, je závislé na předchozí hodnotě. U těch předchozích posloupností je změna vždy závislá na pořadí v posloupnosti, nikdy ne na velikosti předchozího prvku. To je jen u exponenciálního růstu. Pro posloupnost rostoucí exponenciálně platí, že rozdíly mezi dvěma po sobě jdoucími prvky také rostou exponenciálně. Není tu takováhle posloupnost posloupností. Stále zůstáváme u exponenciálního růstu. Exponenciálně rostoucí posloupnosti také někdy překonají každou posloupnost z naší posloupnosti posloupností. To ale neznamená, že jsou vždy hned vyšší, ani že to bude rychle může trvat libovolně dlouho, než nějakou překonají, ale někdy zaručeně předostou úplně všechny tyhle předchozí postupnosti. Podívejte se na tyhle čtyři čáry. První roste lineárně, druhá kvadraticky, třetí kubicky a čtvrtá exponenciálně, o které byste řekli, že roste rychle. Lineárně rostoucí je dlouho nejdelší, exponenciální doženáš ke konci. Tak si to zopakujme. Exponenciální růst znamená, že je velikost změny závislá na velikosti předchozí hodnoty, to je všechno. Exponenciálně není synonymum pro rychle.